Čekací lhůty jsou už teďka to je týden, objednáváme týden dopředu a už je, opravdu to začalo ta sezóna, je úplný blázinec. Vidíme, že spousta zákazníků si umí vozí, ale to není potřeba, protože tady máte pravděpodobně široký sortiment, dá se říct, že jste schopni obou cokoliv, co si zákazník objedná. Je to tak, hodně gumy máme skladem, hodně doobjednáváme, ale samozřejmě jsou zákazníci, kteří si vozí své gumy. Víme, že velice módní a moderní a velice účelné je gumy uskladnit, to znamená letní, zimní si pak vyzvednout a obráceně, takže jak to tady praktikujete? Je to tak, uskladňujeme jak celá kola, tak pneumatiky, máme to roční uskladnění, platí se to vždycky na podzim. Zákazníci si vlastně můžou vybrat, jestli to chtějí platit půlročně nebo ročně. Děláme kompletní autoservis, už od ty diagnostiky, jak jste říkal, geometrie, diagnostiku, plníme klimatizace, takže vlastně veškerý servis pro auto tady jako uděláme. Který jeden ze spokojených zákazníků pneuservisu Luku, vy jste tady měnil údajně pneumatiky. Ano, je to právě chvilinka, co jsem přezul a pevně věřím, že zima už nám konečně odzvonila a že jaro už je za rohem, nejenom v kalendáři, ale i reálně. A proto jsem aktuálně přezul a doufám, že i ostatní chodimáci už přezouvají, protože jaro se nám nejenom blíží, ale už je v podstatě připraveno a snad už nám bude svítit pouze sluníčko stejně jako dnes a bude jenom hezké počasí. Víme, že jste se informoval na stroji, jak to tady s těmi slevami je, údajně pro chodiváky nebo pro lidi z Kolínského okresu je tady sleva. Přesně tak, to mě i přivedlo sem, kdy jsem se dozvěděl, že tady pan majitel nabízí chodimákům 10% slevu na přezutí i na autoservis a bylo to jedním z důvodů, proč jsem se rozhodl přezout právě tady. Nepopírám to. Thank you.